Od roku 2014 platí, že co je v katastru zapsané, to je svaté. Dávejte si proto větší pozor na svůj majetek a jeho právní stav. Předání. Přepis na katastrálním úřadě. Katastr nemovitostí u nás eviduje všechny majetky, co komu patří, jakou mají výměru, kde se přesně nachází, právní vady, omezení, exekuce a podobně. Od roku 2014 platí, že co je v katastru zapsané, to je svaté. Dávejte si proto větší pozor na svůj majetek a jeho právní stav. 20denní ochranná lhůta. S novým občanským zákoníkem přišla i 20denní ochranná lhůta. Ta má za následek to, že po vkladu na katastru vám na trvalou adresu přijde doporučen dopis o tom, že se s vaší nemovitostí něco děje. Pokud na výzvu nereagujete, po uplynutí 20 dní dojde k samotným krokům přepisu. Z praxe. Za každý jednotlivý návrh na vklad zaplatíte částku 2000 Kč.